Moderovala prestižní zpravodajské pořady. Po 16 letech ve veřejném právním médiu odešla jinam. Na obrazovce, ale i na živo působí seriózně, možná vážně. Má však ale velký smysl pro humor. Je partnerkou známého muzikanta, herce, asi na velmi slavného herce. Miluje zpěv a občas musí hodně řešit módu. Proč? I na to se face to face zeptá mého dnešního hosta, moderátorky Daniele Píseřivicové. Danielo, krásný den. Krásný den, děkuji moc za pozvání. Já jsem rád, že jste přišla. Vím, že jste časově velmi zaneprázdněná. Vlastně i kolegyně, tak trochu. <laughs> děláte podobný typ pořadu. Ale než sklouzneme k tomu, co děláte momentálně, tak jste tak hezky vystajlovaná. Ale vím, že vy, krásné, vysoké ženy, to nevždy s módou máte jednoduché, ač žijeme v 21. století, když si můžeme říct, máme všechno, můžeme si koupit cokoliv, na co si sáhneme, nebo na co si vůbec pomyslíme. Není to tak. Není to tak, nemáme dostatečně dlouhé kalhoty. Proto jste si je dneska nevzala? <laughs> ne, já mám, naštěstí už jsem jako páry doma mám a u pár se tvářím, že to tak má být, ta délka. Případně ještě, protože moje máma e, dřív e, pracovala jako švadlenka tak mi občas něčím pomůže, že kde to jde, tak to prodlouží. Ale přeci jenom e, už je to složitější na dopravu do Jaroměřic nad drokytnou odkud původem pocházím. Takže e, spíše se snažím opravdu v obchodech vybírat dostatečně dlouhé věci, anebo takové, které se nosí, to znamená kalhoty do půlky lítek, jsou taky ještě pořád fajn. Ne, neříkala jste si, že byste někde zkusila pánskou módu, jenom přešila ten, <laughs> to zapínání? Já si myslím, že dokonce jedny pánský džíny jsem si koupila, a vlastně mi ani nevadilo zapínání, ale pak jsem zase přešla e, zpátky k té dámské módě. A nenapadlo vás třeba udělat si vlastní brand, vlastní značku a vlastně pomoci i těm vyšším ženám v tom nedostatku? to, co tady není, tak... Já si myslím, že si vůbec nedokážeme představit, kolik je zatím práce, je. že vlastně... Já jsem teda, když jsem byla malá, tak jsem chvílema i přemýšlela o tom, že bych byla modní návrhářku a dokonce jsem si na papír kreslila nějaký eh, svetry, si pamatuju tady s nějakýma eh, motýlkama nebo... No, motýlkama dokonce to tam, myslím, bylo. A hrozně se mi to líbilo, ale na druhou stranu si myslím, že ta výroba a pohlídat si materiály a pohlídat si střihy a vlastně vymyslet něco originálnějšího, i když ta móda se samozřejmě pořád vrací, tak že je, to, že je to velmi pracná záležitost a netroufla bych si do toho zatím. Baví vás móda? Baví, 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 baví. Máte nějakou stylistku, vyzážestku někoho, nějakou návrhářku, s kterou pracujete, anebo když teda už si nevíte, jdete na nějakou zásadní událost? tak zavoláte. Stylistku ne, ale mám modní designérku Lenku Mulabegovič, která vlastně mi pro všechny příležitosti vytváří šaty a zrovna od ní jedu, protože teď mě čeká moderování magnézie litery. A tvořili jsme právě model na tenhle ten slavnostní večer. Ona, tvořili, ona tvořila, já jsem tam jenom stála. Je něco, co byste si nevzala na sebe nikdy? Hmm, nevím. Možná něco, co by bylo až moc vulgárního, mm -hmm. co si myslím, že by ke mně nepasovalo, protože se tak necítím. Ale nedokážu říct teď, jako, že takový ty klasické šortky, sukně, šaty, nosy a nenapadá mě něco. Spíš, spíš jako vyznění vulgární by se mi asi nelíbilo. Takový ten trend, obzvlášť žen, když je plesová sezóna, že mají ty nádherné roby. A nemají ty podprsenky a vlastně stačí malinko, aby se stala nehoda. Mm -hmm. To obdivuju, že to ty ženy jako udrží. Co na to říkáte? Měla no. by ta žena jako do určité míry uh, si to nějak lídat, anebo třeba tu podprsenku volit přeci jenom? Uh když se jí to chce celý večer hlídat, tak ať klidně jde, tak jako, že, že, občas se může něco stát, něco vykouknout, něco ukázat, co by člověk nejradši nechal skryté, ale já si nepamatuju, že bych měla nějaký takový model, já jsem mm -hmm. jako i v těch modelech vlastně do jistý míry dost praktická, protože potřebuju se v tom... Já, aby to bylo krásný, ale i pohodlný. Aby to bylo krásný, ale zároveň pohodlný, protože já v těch modelech většinou pracuju a, mm. a, tím pádem při představě, že bych nemohla zvednout ruce, je mi těžko a na plesy vlastně, když si tak vybavím, tak letos jsem nebyla ani na najednou. Mm -hmm. A ty modely, kdy máte výstřihy až úplně do pasu, tak ten jsem snad v životě na sobě neměla. Tam bych se fakt bála, že, že potom už si neužijete ani ten večer, protože se fakt musíte pořád kontrolovat a jste jak na jehlách. Tam je ten stres daleko mm. větší, než si to užít. Uh, jste taková ta Žena lehce marněvá, boty, kabelky, a když vidíte úžasnou kabelku a stojí x tisíc, tak neodoláte, nebo nebo jako s rozmyslem? E, spíš si myslím, že jsem ta druhá kategorie, že sice si občas něco hezkého koupím, že si pamatuju, že jsem teď naposledy šla pro lodičky a odešla jsem i s psaníčkem, protože hmm. prostě fakt mě na něm upěl no zrak a řekla jsem si, teď ti pojď si udělat radost, ať to máš hezky jako do páru. Takže to jsem udělala, ale že bych vyloženě měla takový ten. Um, pořadník věcí, že až si vydělám třeba, nebo až odmoderu tady tohleto, tak si za to koupím něco. Já, já to nemám na ty boty, kabelky, uchylku. Já jsem samozřejmě jako každá ženská asi. Chci chodit hezky oblíkaná. Vlastně si myslím, že si na tom dávám záležet, pokud nemám vyloženě svoje líný období. Ale zároveň bych neřekla, že jsem marnivá. To určitě ne je výška pro vás, nebo podle vás přednost? Je to jako pro, i pro ženu, protože muž, když je vysoký, tak přece má, když je žena vyšší. je to, je to nějaká přednost? Kromě já toho, to... že jste to... nepřehlednutelná teda. <laughs> no, já jsem to nikdy nebrala jako svůj handicap. Mě vlastně vždycky spíš zarazilo to, když jsem od někoho slyšela, Ježíš Mara, ty jsi vysoká, protože já si nepamatuju, že bych za někým přišla. Teď si třeba jako s Verčou a děláme legeraci, protože opravdu je asi o 30 čísel menší než já, nebo o 20. A záleží abych i na botech, že jo, Abych taky. ji neurazila. No, jasně, když se ještě vezmu podpatky, tak, tak já samozřejmě narostu opravdu až, až k těm oblakům nahoru. Ale ne, jako nebrala jsem to nikdy jako handicap. Já jsem si vždycky říkala, že přece je to jedno, jestli i chlap vedle mě uh, je menší a, a tím pádem uh, jako to, to ničemu nebrání. A teď myslím i, i pracovně, mm -hmm. protože jako málo českých moderátorů uh, je vyšších než já. A já třeba hrozně ráda moderu s Alešem Hámou, a tam si z toho vyloženě děláme legraci, že je mezi námi výškový rozdíl. Pak má problém režisera kamery, ne? Trochu to srovnat, nebo ne? Vždycky se nám tam v hlavě vešly. To je <laughs> jeden jediný případ, kdyby se stalo, že bych třeba měla jenom bradu, zatímco Aleš by byl celý vidět a <laughs> naopak. <laughs> a takový Honzačenský je třeba vysoký. Ale co... s tím jsem nikdy nemoderovala. Vidíte, to je výzva. Hmm. Když jste mluvila o těch mužích, nebo nakousla jste ty muže, tak. Takže by vám nevadilo mít partnera třeba o půl hlavy, hlavu menšího? To jsem neměla nikdy hmm, o půl hmm. hlavy nebo o hlavu menší, ale o pár centimetrů ano hmm, a, a nějak hmm. mě to nerušilo vůbec. Říká se o menších mužích i ženách, že mají nízké sebevědomí, což tak. ale nemyslím si, že to tak úplně musí být. protože pár takových lidí znám a myslím, že jsou úplně vyrovnaní a, a naopak vyšší lidé, že mají nadhled. Tak máte nadhled? Nevím. Když budu úplně upřímná, tak si myslím, že sebevědomí si stále ještě rovnám. Že pořád je občas ve mně taková ta zakřiknutá holka, která vůbec zjišťuje, jestli tohle co předvedla po pracovní stránce, bylo dostatečný, jestli vlastně někde něco nepodcenila. Dost často mi záleží na pohledu lidí zvenčí, že i skrz to vlastně nějak hodnotím svoji práci, což si nemyslím, že je úplně zdravý. Hmm. Že, že člověk by měl být fakt e, zdravě vnitřně nastaven tak, aby se sám dokázal ohodnotit a neměl e, zbytečný komplexy v momentě, kdy je nepotřebuje mít. Takže to, to je pořád ještě nějaká moje životní mise, se kterou se někdy úspěšně a někdy hůř peru. Ale ten nadhled si myslím, že postupem času získávám. Člověk asi jak stárne, stárne, tak potom. Některé věci neřeší? Mm, získává zkušenosti e, a, a vlastně si buduje do jisté míry i novější nastavení, takový zdravější, si myslím, že, že fakt už potom postupem času dokážeme rozlišovat my všichni, e, co je, kvůli čemu je potřeba se trápit a kvůli čemu ne. Jenom pobavila jedna vaše historka, že jste se prý nevešla do nějakého letadla, tak jenom jo, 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 jo <laughs> to mě to, docela to... dostalo a velmi rozesmálo. <laughs> jo, to protože... bylo hezký, to jsem málem šla po kolenou teda, <laughs> protože to bylo opravdu malinkatý letadlo, asi pro 15 lidí, přelet z jednoho ostrova na druhý. A, a bylo hrozně vtipný, že já se tam narovnala už v tom letadle, teda když už jsem zvládla tu cestu, když jsem měla úplně kolmo ohnutý záda, aby vlastně vůbec došla k tomu svýmu sedadlu a pak jsem se tak jako narovnala a zjistila jsem, že oký jako je tady, takhle. <laughs> Takže já, když jsem se chtěla podívat, jak jsem musela tu hlavu takhle snížit. A bylo to vlastně strašně vtipný zážitek, ale já to mám e, takový ty, a teď já si nespomenu, jak se tomu správně říká, ty golfový vozítka, který ale kolikrát používáte na cestě po nějakém resortu, mm -hmm. e, tak tam já jsem taky měla tu zábranu vlastně e, takhle sklopenou a, a neviděla jsem přesto. Přijde mi, že vlastně možná jsme trošku diskriminovaními vysocí lidé. Tak v tomhle případě pak nemáte moc přehled, dále se to tak <laughs> říct. Nemám, nemám, ale tak vždycky jsem, vždycky jsem dojela do toho cíle, co jsem potřebovala. Jaké měla Danielka jako malá v dětství? Krásné. Krásné. Takové e, jako bytě a rovněřice nad Rokytnou jsou e, město, tak jsou ale malé město. Mm -hmm. A přišlo mi to e, vlastně hrozně hezký, stmelující, měla jsem super e, kamarády na základní škole a e, po škole jsme se potkávali venku, hráli jsme vybyku, hráli jsme schovku, byli jsme jako každý malý děti. A vlastně to mám spojený tady tohleto období s velkou bestarostností. Mm -hmm. Zároveň se, se věnovala sportu, hrála se na klavír chvíli. E, takový nějaký dětství, co si myslím, že e, bylo velmi pestrý a na kterých hrozně ráda vzpomínám. Navštěvovala jsem e, babičku s dědou. Tak vlastně to všechno, co já si spoju s tím dětstvím, to jsem tam měla, tady tyhle ty prvky. To, co dneska mnoho dětí už nezažívá, hmm. protože ani jako venku netráví moc času právě, někteří. Právě, právě. Co my jsme zažili, jsme lítali od slunka do slunka. No a už se přistihlo u toho, že třeba svýmu synovci říkám, eh, co je to za dnešní že To se říká babička nám vždycky. Ježíš, Maria, děti, neseďte tady, teď venku je tak krásně, běžte ven. A my jsme kolikrát chtěli eh, si tak jako pohovět i doma. A dneska už má vlastně úplně stejný tendence a musím se hrozně jako mírnit, abych někomu nedělala babičku už jo, dneska. Jo, no. že. Jakový ty názory. Jako. <laughs> mm, mm -hmm. To, co přejímáme, to, co si říkáme, tohle v životě nebudu říkat, tak to už samozřejmě říkám. jste vystudovala ekonomku. Mm -hmm. Proč vás chytla média? Proč vás chy... nebo kde, kde se vzalo to, že chcete být moderátorkou? Já vlastně nevím pořádně. Já si pamatuju, že jsem dostudovala, že mě čekal poslední ročník na vysoké škole a viděla jsem na televizi Prima eh, reklamu nebo inzerát, že hledají nový moderátorský tváře. A já jsem se tak zamyslela, a teď, protože v té době eh, Prima vysílala dopolední pořad a to byla nějaká Prima, Prima jízda, jízda nebo něco hmm. takového. A mně to přišlo hrozně pohodový, že vlastně si tam pozvete super lidi, super hosty, teď si s nimi popovídáte. A vlastně je to vaše práce, že se u ní nestresujete a že fakt se chodíte kolikrát pobavit do práce. Až za to dostane člověk peníze. a za to dostane člověk peníze. A tak jsem si říká, že to je hrozně formát. A říká si, tak proč bych to neskusila, ale jsem neměla v té době vůbec žádný uh, moderátorský zkušenosti. Nicméně zvědavost převážila, poslala jsem tam životopis, nakonec uh, prima to udělala formou soutěžního pořadu, kdy opravdu si vždycky do každého dílu pozvala čtyři moderátory, já jsem částečně uspěla, částečně ne, prostě tady tahle ta cesta mi nevyšla, ale seznámila jsem se tam uh, tehdy s dramaturgyní toho pořadu a ona mi říká, jestli by pro mě nebylo lepší spravodajství. Tak jsem vlastně na základě tady tohohle, toho, i když jsem k tomu byla taková jako odmítavá na začátku, protože jsem si říkala, jestli by to byla práce, která by mě bavila, jestli bych na ní intelektuálně stačila, jestli by mě vlastně vyhovoval i ten kolektiv třeba Český televize, že jsem byla taková opatrná ze začátku. Tak jsem tam stejně do České televize poslala životopis a dnešní ředitel zpravodajství Zdeněk Šámel mě tehdy, když byl taky s, e, ředitelem zpravodajství, přijímal. A vlastně jsem se pustila do vod, který pro mě byly absolutně neznámý. Ale v životě jsem nelitovala, protože jsem se v té cestě našla. Dělat zpravodajství, ať už reportérsky nebo moderátorsky, chce mít trochu přehled, rozhled, nadhled. Hmm. 16 let jste tam strávila. Proč jste vlastně odešla z té české televize? Už toho na mě bylo moc. Hmm. Já si myslím, že se tam potkalo. Uh... Nebo velkou roli se sehrál COVID, hmm. protože česká televize fungovala, když to zjednodušeně řeč, e, řeknu, e, na dvě party. A vlastně v, tom, v těch 14 dnech, kdy, se, kdy tam byla jedna parta, jsme odvedli práci víceméně za celý měsíc. A když máte e, moderovat události a události komentáře, které vyžadují velkou přípravu, hmm. tak e, mě to prostě asi nějak jako semlelo. Že už jsem chodila strašně pozdě spát, protože události, komentáře jsou od desíti večer, do jedenácti jste v práci, o půlnoci přijíždíte domů, než člověk vůbec jako vypne, než se z něj vyplaví všechno ten adrenalin, který použije během moderování. Tak jsem chodila spát o půl třetí ráno, ale druhý den jsem se třeba zase musela připravovat do práce. A už jsem, uh, už mi docházely síly. Hmm. A v těch dalších 14 dnech, kdy jsem, který jsem měla na uh, zregenerování, a na oddych, tak jsem najednou zjistila, že už vlastně vůbec nemám energii a, a celý to ve mně tak nějak jako dozrávalo a říkala jsem si, že jsem poměrně ještě dost mladá na to, aby se můj život skládal z práce a spaní. Mm -hmm. Takže vlastně potom po, po nějaké eh, zhruba rok jsem nad tím přemýšlela a říkala jsem si, jestli vlastně nejít odům dál a nezbírat zkušenosti zase trošku někde jinde. Neměla jste třeba nabídku, jak jste zmiňovala, původně tu primu tu prima jízdu, třeba nějaké sama doma, dobré ráno, něco takového pohodového, mm. lifestyleového? Mm -mm. ne? Neměla, neměla. A bavilo by vás to třeba teď už po těch zkušenostech? Uh... Jste taková tvář, která by se do sama doma třeba hodila? Myslím, že jako... jo. No, jistě. Jestli... <laughs> nevím, nevím. Uh... Nepřemýšlela jsem nad tím vlastně nikdy. Jako je tam. Uh... Vlastně poměrně pestrá nabídka hostů, mm. že vlastně moderujete jak závažnější témata, no právě, no, tak no. i ty odlehčenější. To poměrně přívětivá pracovní doba, ano. že chodíte sice dopoledne do práce, ale někdy ve dvě hodiny máte hotovo ano. a celý volný odpoledne před váma, i když si musíte dělat přípravu do druhého dne. No, no, vlastně by to bylo celkem zajímavý. Vy jste, Daniela, samozřejmě žena, která je hodně vidět a když jste před časem teda oznámili s Ondřejem Brezobohatým, že jste pár, tak jste byla o to víc vidět. Mm. Byla jste připravena na to, že najednou naběhne ten bulvár, že ti vaši v vozovkách kolegové, novináři se na vás vrhnou a budou všechno chtít vědět a vidět. Jak jste s tím pracovala po té mm, době? Myslela jsem si, že jsem připravená a nebyla jsem vůbec nebyla připravená. Mě to vlastně zaskočilo. Uh, protože uh, Ondra má kolem sebe takový pozornosti, nebo spíše na něj směřovaná mm. taková pozornost, že jsem si to vůbec nedokázala představit, že já jsem párkrát byla na společenských akcích, ale uh, budeme upřímní, nikdy jsem nezajímala nikoho tak, jak třeba uh, zajímal někoho Ondra. Ale tím, že vlastně i já jsem nějak jako se pohybuju na tom veřejném poli, a uh, k tomu spojení Ondry, tak najednou jsem byla fakt jako zaskočena z toho, co se vlastně kolem nás děje a, a proč se to tak strašně řeší. Bylo něco, co vyšlo, nebo jste zaznamenala, co vás fakt mrzelo? Jak jste říkala, tak tohle si nezasloužím, nebo nad čím jste se rozplakala? Protože těch věcí se pak píše a vy, vysílá mnoho. Myslím, že ve spojení s tím Ondrou si něco vás jako fakt sejmulo? Uh, jo, bylo tam pár takových okamžiků. Ne, že bych jako hmm. dva dny doma plakala a, a nedokázala se z toho spamatovat, uh, ale pár věcí, které nebyly pravdivé, hmm. uh, se napsaly. Ale zase uh, pak jste před volbou toho buď se obhajovat. A vlastně přidáváte pořád jenom další a další polínka do ohně. A to jsem nechtěla v žádném případě. Takže spíš jsem si říkala, dobře, tak, tak eh, lidi, kteří mě znají, na kterých mě opravdu záleží, eh, vědí, jak se všechny hmm. věci sehrály, nebo se mě na to případně můžou zeptat, a já nemám problém se s nimi o tom pobavit. A ostatním lidem. Eh, Nechám na jejich zvážení, co si o celé té situaci budou myslet. A stejně nikdy i, i veškerým svým vysvětlováním si nenakloníte všechny lidi na svoji stranu, takže je to dost zbytečná práce a stojí vás to akorát zbytečnou energii. A, a co se týče nějakých komentářů pod články, tak to od jisté doby raději nečtu, protože vím, že dokážou taky velmi ublížit. Vlastně a hlavně nemá cenu někomu něco vysvětlovat, když vůbec, stejně nechce vůbec, no, to vůbec, pochopit. No. Spojení umělce, muzikanta, herce a moderátorky, jasně, je to téměř z jednoho ranku nebo podobného ranku, ale přece jenom jsou to jiné profese. Jak to funguje? Je to jako Nosíte si práci domů, bavíte se vzájemně, podporujete se i jako vzájemně pracovně? V já si věcích. nedokážu představit, že by to bylo jinak, mm -hmm. teda úplně upřímně, protože já mám ráda, když Ondra se mnou sdílí svoje pracovní věci, stejně tak jako on je vlastně takovým tím prvním styčným bodem, mm -hmm. eh, za kterým jdu třeba pro radu v momentě, kdy něco moderuju hodně mi v tomhle tom pomáhá, hodně mě podporuje a já se snažím, byť nejsem profesionální muzikant nebo profesionální skladatel, mu nějakým svým laickým okem taky říct a zhodnotit jako situaci, co, co, já si o tý, který věci myslím. Takže já mám pocit, že, že, fakt se vzájemně hodně podporujeme a, a vlastně jsem za to ráda, protože si myslím, že i, i když je to práce, takže to do toho partnerského života stoprocentně patří. Vy k té hudbě, kterou on dělá, máte nějakým způsobem docela blízko. Hmm? Také zpíváte. Jo, jo, takhle. <laughs> ne, to já jsem s okolností jeho tvorbu znala už z dřívější doby, protože moje ségra je velkou fanekou Ondry. Ale... A, no, a ona mi dokonce, myslím si, že na Vánoce koupila jeho CD, že jsem to potom poslouchala. A to bylo a... teda dávno, ještě než spolu začali, když no jste se poznali. Ale nějak se mi to líbilo, je, jeho hudba, to znamená, že vlastně je, je dobře, že ty základy jeho hudby nebo hudby byly položené už tehdy a teď v tom jenom pokračuju. No. Máte pocit, že koupě toho CD byla taky trochu osudový? Že jako? Ne, to ne, to, to mě vůbec tehdy jako nenapadlo, to bylo úplně jako, to je opravdu nějakých deset let zpátky možná. O Ondrovi říká řada jeho kolegů, přátel, ale třeba i rodina, že od té doby, co je s vámi, tak rozkvetl. Najednou je takový jako usmívavý, má dobrou náladu. Tak, tak je to ten důvod. Jakože já jsem to No jistě. Já, já vůbec nevím. Já, já vlastně Ondru znám až teprve, když jsme se, se začali toho vnímala předtím potkávat, ale z strašně měl. málo jsme mm. se potkávali. My jsme se občas pozdravili někde na nějaký společenský akci, občas jsme si spolu dali uh, skleničku vína, ale tím to končilo. Mm. Jako my jsme vlastně ani jeden z nás si myslím, že vůbec netušil, co, co můj život v tomhletom ohledu přinese. A jako jestli, jestli rozkvetl a, a jestli se na svět usmívá víc a je to i díky mně, tak je to jedině dobře. Co vás na něm, ale vůbec jako na mužích nejvíc fascinuje? Co vás musí zaujmout? Co ten humor? Můž, humor, hmm. Nenudit se s tím člověkem, hmm. aby měl smysl hmm. pro humor. Mě vlastně fascinuje, že, že mu stojím za, a teď to řeknu možná hloupě, ale za, za sebe blbější vtip. že prostě je, jako má pořád tendenci mě rozesmívat. A, a to právě já už jsem dřív říkala, že si život jako bez humoru nedokážu představit. A vlastně v tomhle ohledu se mi to naplnilo stoprocentně, protože Ondra se strašně rád směje, já taky. A, a vlastně považuji ho za velmi vtipného člověka a skvělého glosátora. A v tomhle ohledu já se s ním fakt nenudím. Takže rčení, že humor je koření života, tak vy máte slušně Podepsala, na bych. Podepsala bych. Když se podívám na jeho tatínka, velmi slavného herce, Radoslava Brzo-Bohatého, velmi charismatického muže, tak vy, jak vnímáte pana Brzebohatého strašího? Uh... Nebo sledujete třeba víc ty věci o té době, jste spolu, když vlastně zahlídnete někde nějakou roli nebo prostě najde vám to tak, Je to tak, hmm. že uh, já jsem Ondrova tátu měla vždycky ráda jako herce, ale budu se opakovat. Nikdy by mě nenapadlo, že se vlastně k němu dostanu takhle blízko skrz, skrz Ondru. Ale už tady bohužel není, takže hmm. ho nemůžu poznat osobně. Vím, že i když vy jste teda vyšli na světlo světa s tím, že tvoříte pár, jeho maminka se vyjádřila velmi pozitivně, Anna Gregorová. Potěšilo vás to? Potěšilo. Protože paní byt... Gregorová je velmi kritická. Koho by to nepotěšilo? <laughs> jo, strašně mě to potěšilo. Tehdy, když, když jsme se seznámili a, a vlastně jsem zaznamenala, jak o mně mluvila. Svítí vám v oči, to znamená, že jste šťastná. Jste šťastná, Danielo? Já nevím, jestli teďka nejsem unavená, ale ne, jsem šťastná. jsem šťastná. Co vás spojuje, kromě té práce, co nejraději spolu děláte? Výlety, cestování? Hmm, cestujeme, hurba. cestujeme. No. Já jsem teď nedávno někde řekla, že se nejraději válíme na gauči, no. ale to bylo zrovna takový období, kdy jsme opravdu měli spoustu práce, ale e, rádi cestujeme. Ondra to potřebuje strašně moc, pro ně je to vzpruha energie a já to mám taky ráda. Takže kdykoliv máme nějak Třeba tři dny, tak se snažíme někam vyrazit. A to je jedno, jestli cestujeme tady po České republice a jsme někde na Šumavě, nebo jestli vyrazíme někam do zahraničí. Myslím si, že, že tohle to máme taky společný, že rádi objevujeme nový kousky světa a. Rádi ochutnáváme gastronomy. Já teda víc e, jako chodím mm -hmm. po městě. Jste chodící Ondra, mm, Ondra je e, takový typ, že má pocit, že když už máte dva kilometry za ten den nachozené, takže máte splněno. A vy jste i ten běhající typ, co ráda běhá? Jo, jo, jo. jo, jo. No. A to přidává se k vám občas? Občas jo, občas jo. Co je takový sportovní Cože Jako... Uh, Silový, sportovec, tým. ale už nebrblá při běhání, což je super. <laughs> tak má motivaci. <laughs> tak když má Dokonce jednou byl běhat sám, to jsem byla velmi překvapená. Tak když má no. dobrý spadný partnera, tak, tak, je to fajn. Teď se zeptám jednou malinko osobní otázku. Mm -hmm. Ale to slavíte půl mm -hmm. Když se zeptám zcela upřímně, co takhle svatební zvony neslyšíte někde v dálce? Nebo ráda byste? Ne, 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 nechávám to úplně být. Mm -hmm. Pro mě vlastně, když se ohlídnu zpátky, svarba nikdy nebyla důležitá. Mm -hmm. Se si říká, že pokud dva lidi spolu mají být, tak je asi jedno, jestli s papírem nebo bez papíru. Možná to někde může naopak třeba pokazit. Ne, mm, jsem. Mm. já tuhle zkušenost nemám. Tam by se hodilo, aby tady seděl Ondra. Tady seděl a řekl, už no, To poměrně bohatou zkušenost tady s tímhle. Ale, uh, no, vlastně nikdy, nikdy jsem nepřemýšlela nad tím, nebo nikdy jsem vlastně neměla ten sen uh, vybírat si svatební šaty a, a uh, směřovat ke dní D. A. Vlastně to pořád tak nějak platí, no, že pro mě je daleko podstatnější, abych vedle sebe měla někoho, na koho se můžu spolehnout, s kým se budu smát a se kterým bude dobře a se kterým si budu mít co říct. A jestli teda se budeme jmenovat stejně nebo nebudeme, tak to vlastně pro mě jako úplně důležitý není. Těm jménem co do délky byste si moc nepomohla? No, nebo bych se mohla jmenovat Daniela Gregor Brzovová, tá Písařovicová. To byla, to, byla asi moderátorka s nejdelším příjmením v Evropě. No, myslím si, že už by mě nikdy nikdo neobsadil, protože než by vůbec jako někdo vyslovil moje jméno, že přicházím na pódium, tak už by byl konec pořadu. Vy jste v roce 2010 byla objevem TT, ty ankety nám nějak upadly, skončily, což je možná škoda, ale samozřejmě pak byla ta česká televize. Dneska je to DVTV, které už je solo, pořadem už není pod vydavatelstvím Ekonomia. Jak se tomu pořadu daří? Jak se daří vám? Myslím si, že se nám daří velmi dobře, že během toho, co DVTV vypsalo hiditovou kampaň, protože přeci jenom, jako jsme už teď závislí jenom na tom, kdo nás bude sledovat, tak se přidala řada předplatitelů a, a ta čísla extrémně narostla, za což jsme strašně rádi a hrozně vděční. Je to obrovská zodpovědnost na druhou stranu, protože musíte donášet, přinášet kvalitní obsah. A to vás tak jako nenechává uh, upadnout, nebo jak to mám říct? Uh, prostě pořád musíte být ve střehu, abyste přicházeli se zajímavými hosty, zajímavým obsahem, jako takovým. Ty hosty si vybíráte sama? Taky, taky, taky. Máme i obsahové mm. porady, kde se radíme a, a každý říká nějaké své typy, co si myslí, že bychom měli v nejkratší době zpracovat, ale potom samozřejmě každý den máme poradu, kdy si říkáme další témata, která rezonují, ať už na sociálních sítích, mm. v médiích jako takových. Je někdo, kdo vás takzvaně rozsekal jako host, nebo na koho ráda velmi vzpomínáte, kdo vás třeba rozesmál a pobavil? Teď naposledy <laughs> jsem dělala rozhovor s cestovatelem a doufám, že řeknu správně jeho příjmení, Marek Balický. Který vyjel na skládačce, už to je teda jeho cesta z roku 2017, je zároveň záchranářem, zdravotní sestrou, tak to se nazývá, mm. a hasičem. A, a vlastně šíří tady tyhle ty své profese, spojuje i na cestách. A ten, když vyprávěl svoje zážitky, jako kolikrát mu šlo o život, ale tak vtipně to podával. Tak e, mám pocit, že to byl jeden z nejveselějších rozhovorů, co jsem vlastně v DVTV vedla. I když tam měl e, zároveň i takový nostalgický podtext. Mm -hmm. Je někdo, koho byste ráda? Jako ho stále, daří se nebo už se nemůže podařit, protože už ten člověk třeba není mezi námi? Já vůbec nemám tady tenhle ten seznam no. hostů, který bych si přála, protože mně přijde, že pak se kolikrát stalo už v minulosti, že třeba jsem se na někoho strašně těšila a nenaplnil moje očekávání. <hým> a pak zase naopak přišel host, od kterého jsem zase až tak moc neočekávala a byla jsem z toho rozhovoru úplně nadšená. Takže já si myslím, že každý člověk vlastně dokáže překvapit a tím je i do jisté míry zbytečný si psát mm -hmm. tady tyhle seznamy. To máme podobný. Uh, DVTV je jistá meta, jistá prestiž. A dál. <laughs> Jaký je nějaký váš takový jako profesní sen, který byste si ráda třeba splnila? Protože mě třeba napadá, že kromě toho, že jste před tou kamerou na té obrazovce, tak jste se objevila i v nějakých seriálech. Kriminálka, to Jo, ale vždycky jsem hrála redaktorku. Jasně, ale že byste třeba. Nenapadlo vás někdy zkusit tu hereckou zkušenost? Vůbec, zkušenost. vůbec, vůbec, vůbec nemáte vůbec, ne, měsíce. Ne, ne, Já když vidím třeba, jak hraje Anička Fialová, hmm. co všechno se jí odehrává v obličeji, tak já mám pocit, že bych se jenom strapnila, kdybych se o to vůbec pokusila. Mhm. No, já jsem si vlastně střihla roli zase redaktorky ve Vinohradském divadle, kde se hrála návštěva staré dámy mm -hmm. a, a vlastně režiséra toho představení, ředitele Národního divadla Jana Buriana napadlo, že by vlastně tam mohl mít klasický novináře. Opravdu ví, že by to byl vlastně takový jako obzvláštňující prvek celé té hry a tak, tak vsadil na mě a Jakuba Železného, že jsme se alternovali. A, a byla to nesmírně zajímavá zkušenost, ale zároveň přicházíte mezi hereckou ligu, věnohradskýho divadla a teď prostě máte pocit, že jim to tam zkazíte každou svým krokem a, a vlastně jsem jsem byla eh, tak jako eh, s velkým respektem jsem prostě tam chodila do toho divadla vždycky, protože eh, mě přišlo, že každý herec, když jako eh, přišel jenom na, na to jeviště, tak najednou se v něm eh, rozechvěla každá buňka jeho těla a to já prostě neumím. Hmm. Práce s emocemi, práce s očima. Mm, mm, mm. A ten zpěv povýšet někam dál. Mít třeba vlastní nějaký projekt, šanzon, kapelu. Uh kapelu jsem vedle měla. Muzikanta, vedle se <laughs> <přeskvělý> <laughs> jo, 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 kapelu <laughs> jsem měla, já jsem z ní úspěšně vyhozená. <laughs> Tam nevím. Já si strašně ráda zpívám pro radost a mě vlastně je úplně jedno, jestli proto mám nějaký posluchače nebo ne, protože pokud mě to baví, tak, tak je to vlastně správně a nepotřebuju vlastně nikam s tím chodit a, a někomu zpívat. A je to, je to spíš taková moje radost. No já, já moc mám ráda, takový, samozřejmě, že když je někdo opravdu talentovaný, mm. tak ať se tomu nebrání, ať je klidně herec, moderátor, zpěvák, cokoliv. Ale zároveň já jako nemám pocit, že bych byla na tolika frontách eh, tak talentovaná, že bych s tím musela otravovat lidi. To znamená, že mě pořád tak nějak jako mu, moje hlava velí: drž se toho moderátorského kopita. A když ti náhodou partner napíše píseň, tak si ji nahrajte doma ve studiu. Ale to je možná tak všechno, co s tím máme. Jako spolu máte děme. nějakou píseň, že už? Máme, máme, máme. A jak vidění? Uh, je ke slyšení. Je ke slyšení. <laughs> Nebude nějaký klip? Klip uh, Ne, to jsme zamilovaný. zamítli. To jsme, <laughs> no, zamít. právě to jako asi by, by moc uh, nebylo dobrý. Já jsem zmiňoval ty narozeniny, půlkulaté. Chystáte nějakou velkou oslavu? Něco, co jako si řeknete, tak musíme to oslavit. Mm, já jsem vlastně uh, nikdy narozeniny neslavila. Myslím si, že je to i tím, nebo neslavila to zase jako, ať, ať to nevypadá takže že vždycky jsem to tak nějak jako odbyla. Jako nějaký organizovaný velký oslavy jsem nepořádala, protože uh, je, jsem narozená v půlce prosince. Mm -hmm. A to bude vždycky vánoční večírky v plném proudu a, a bála jsem se, že když začnu zvát lidi, tak mi řeknou a, já jdu tamhle na ten večírek, a já nemám čas. A že vlastně ve finále bych tam na té oslavě možná byla sama <laughs> s jednou kamarádkou, který by se mě zželelo. A, a tak jsem nikdy do toho nějak jako nepouštěla. A zároveň jsem měla ty narozeniny takový bilanční a ne vždycky bylo co radostného bilancovat. Takže jsem se tomu možná i bránila tak nějak jako uh, celkově. No a teď jsem poprvé vlastně své 44. Čtyři oslavila a to byla nádherná oslava, protože jsem ji měla plnou překvapení. A uvidím, jestli 45. oslavím. Uvidím. Když byste teda bilancovala, tak je něco, na co jste skutečně v životě hodně hrdá? A co byste si dal nějaký metál? No, já si myslím, uh, doufám, že to nevyzní příliš neskromně, ale že nejsem zlej člověk a že mě rodiče dobře vychovali. Myslím, hmm. že je velká devíza do života, když máte ten správný směr. To a, fakt, a ty, to fakt není málo. ty uh, rodiče, který vás, já si myslím teda, že je to takhle správně, že, že vlastně s tím jsou že vás takhle vedou tím životem. No tak já vám přeju, ať vám to vydrží. Hlavně hodně zdraví, hodně štěstí, hodně lásky. Moc si vážím toho, že jste přišla. Já moc děkuji za pozvání ještě jednou a přeju vám to tež, ať jste taky zdraví a máte spoustu diváků, to je taky potřeba. Děkuji no a nápodobně. Tak to byl náš dnešní host, Daniela Pisařevicová. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.